Ahoj lidi, vítejte u dalšího videa, takže zbývá už jenom 6 bitev a už nebudu mít 54 mod jedničku v garáži. Jako co se týče, co můžu o ní říct, co jo, mám už pár bitev, tak teďka jsem s něm zahrál dobrou bitvu, jsem nastřelil 12 damage. Jako je to přesný tank, nemám na něm žádné vybavení. Takhle nejlíp se dá posoudit ten tank samotný, jako 7,6 reload bez vybavení, je to jenom 100% posádka. Jiného. Jako nabíjí to slušně a dává to slušné roli. Cel zachvácena. Uništěn. Cel zachvácena. Jít odstavit. Aha, mě cinkl Emil, zajímavé. Akorát, že nemám sklopení Američanů, to se tady nehodí na téhle mapě. Já bych ho mohl opět zezadu. Náš Laj tam dělá co? On se nejspíš převrátil určitě. Pěkná rána. Au. Hoří! Automatický S-Jacker, prdeli. Sakra. Mně se staje cel. Pěkně. On je převrácený na boku ten Lynx. Ty vole, on je to pichlý mezi. Tak se tomu on dostal, to nejde. Kdyby byl na boku, tak by se dal s tama dostat. Ale on tam ještě. Tam je zapichlý úplně. Ne. Sakra, mohl jsem to trefit. Nevadí. Ale 15 damage, 1100 na cinkánu, 300. Jako dobré na to, že tam na tom tanku nic nemám. Akorát čtvrt perku na opravy, jinak tam nic není. A je tam kamo Krakonoš. Uvidíme, co se stane další bitvo. Já osobně ten tank beru pozitivně, není špatný. Jinak
týče říct zítřka, tak zítra je burzíčka, takže se celkem těším. Takže jak dojedu zálohy do vodka, tady tyhle ty ještě ty hodinové, tak začnu balit věci. Jako tehda před 6 lety nebo před 7 lety, jak jsem to hrál, tak jsem šel osobně radši na super perník, teda super pershinga. Protože ten pershing mě připadal jako lepší tank na výzkum a hlavně lepší tank na kredity. Vlastně jsem šel na toho super pershinga, chtěl jsem i normálního pershinga. Standard mě cinkl. Počkat, takže oni tam byli dva a nedokázali zabít Evena. Tak to je teda síla. Sakra, on zajel. Mě probil. Броня не пробита. Cinkl 54. Цель захвачена. Есть оставить. Сакра. На улице контурен. Разброс увеличивается. Jo, a já se nemůžu opravit ani vylečit, protože já na tom nemám vybavení. Tanku ničtoven. 95 asi mě dala. No, co se dá dělat? Jako to, že na tom nemám ani spotřební doplňky, to mě zase tak moc nevadí, protože já jsem teďka celkově zahrál jsem teďka dobrou bitvu předtím a teďka zase dobrou bitvu, takže navíc, já ten tank budu prvnit. K čemu mě to je, když to mám ještě na 5 bitev?